Dobrý den, máme tady kapesní ultrazvukovou sondu Contact C10 a podíváme se na to, jak ji připojíme k telefonu, respektive v tomto případě k tabletu. Jako první musíme sondu zapnout, takže krátkým stiskem sondu zapneme, se nám rozsvítí a tady máme indikátor baterie. No a je potřeba připojit sondu k tabletu nebo k telefonu přes Wi-Fi, takže si rozkliknete jednotlivé Wi-Fi. Najdete Wi-Fi, která začíná UX, stejně tak jako sériové číslo sondy. Ťuknete. Pokud sonda ještě nebyla nikdy přihlášená k tabletu, tak ji přihlásíte pomocí sériového čísla, které je zde, čili jako heslo použijeme sériové číslo, akorát s tím rozdílem, že budeme používat malá písmenka. To znamená v tomto případě UX, HC, GBN 010. Tak, výborně. Tablet nám napsal, že se připojil, že není připojen k internetu, což nás netrápí, ale zásadní je, že je připojen k sondě. Tak. No a potom je potřeba samozřejmě mít staženou aplikaci MyUSG, která k tomuto ultrazvukovému přístroji patří. Takže ťuknete na aplikaci a v podstatě jedním zmáčknutím sondu odfrýzujete anebo zase zafrýzujete. Pokud sondu podržíte déle, zhasne vám i ikonka na této straně, rozsvítí se na druhé straně, to znamená, že bude aktivní lineární sonda. Jedním krátkým stiskem zase jenom aktivujete obraz na tabletu a stejným způsobem přepnete pak na druhou konvexní stranu. To znamená, že se držím, vidím, že mi to tady zhaslo, na druhé straně máme rozsvíceno, jedním krátkým stiskem přehodím. Tady v tom případě vidíme, že máme nastavený preset cardiac, to znamená, že sonda může být nejen konvexní, ale i phased array a používat kardiologické phased array zobrazení. Přepnu jenom jednoduše tím, že kliknu na cardiac, zmáčknu abdomen a jsem na klasickém abdominálním vyšetření. Vidíte, že sonda už nám funguje. Tak, potom k tomu ovládání jednoduché dvě věci, které budete nejspíš dělat nejčastěji, je hloubka, to znamená úprava hloubky pomocí lišty tady vlevo. Byli jsme na maximální hloubce, takže teď se dostáváme blíže k sondě jenom tím, že posouvám postupně tady ten slide na levé straně. Gain upravujeme pomocí posuvníku tady dole. V podstatě zase jsme na nějakém maximu, takže můžeme jít dolů. Teď jdeme na 95 decibelů a stále se dostáváme níže, čili tady tím způsobem stmavujeme obraz. Zamrazit obraz můžeme zde, přímo na tabletu, anebo tlačítkem tady na sondě. Jednoduše jedním krátkým stisknutím obraz zamrazíme, anebo zase spustíme. Dále máme možnosti přepnout klasický B mod třeba i na barevný Doppler, kdy zvolíme barevný Doppler a můžeme upravovat v podstatě tady ten region of interest, tady ten box, tím, že ho chytneme v rohu a můžeme ho zvětšovat, uprostřed ho budeme posouvat po obraze. Takhle můžeme zase zamrazit nebo spustit. U klasického B modu předpokládám, že jediné, co by se mohlo používat po zamrazení, je většinou měření, čili máme tady možnost měření jednoduché, třeba vzdálenosti, kde si upravujete jednotlivé křížky, takže na ně najedete a upravíte si křížky, odkud kam budeme měřit. To je v podstatě asi z toho základního ovládání vše. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak samozřejmě není problém obrátit se na nás, vyhledat nás kontakt na stránkách www.technik.cz.